V neděli 19. ledna proběhla veřejná otevřená schůze České pirátské strany v Příbrami. O čem na ní piráti jednali, nám prozradil její předseda Antonín Schejbal. Leden většinou bývá takový plánovací, takže jsme plánovali to, co v roce 2020 se uskuteční, jednak nějaké politické cíle, ale jednak i třeba různé akce pro veřejnost. Já nevím, můžu jmenovat, například je v plánu zúčastnit se akce Uklidíme Česko, pak jsou v plánu různé besedy, ať už například s paní poslankyní Markétou Gregorovou, nebo přednáškovou konopí s poslancem Tomášem Vymazalem. Rádi bychom pozvali i Ivana Bartoše někdy na podzim. A kromě toho jsou v plánu například i další komunitní akce, jako například grilování. Přemýšlíme i o festivalu v jesení, v případě jiném pirátském koncertu. A rádi bychom také se zúčastnili akce, v rámci které budeme sázet stromy, tedy v okolí Příbramy nebo přímo v Příbramy. Probírali jste třeba i některé ty témata Příbramy přímo, to, co ta pálí vlastně Piráty teď tady v Příbramy? Tak asi tím největším tématem, o kterém se bavíme nejen tady na schůzích, ale i přes různé internetové platformy, tak je Aquapark. A určitě se k tomu budeme nějak nadále vyjadřovat a situaci sledujeme, považujeme to za asi jednu z nejdůležitějších věcí, která v současné době Příbram trápí. Piráti jsou i takovými průkopníky toho online města, toho smart city města. I v tom jste třeba něco jednali? Bavili jsme se o tom. Já osobně si myslím, že největším krokem v tomto ohledu je teda ta městská aplikace Příbram v mobilu. Je super, například parkování je s ním daleko jednodušší, vlastně stačí pár kliků a člověk nemusí chodit k automatu. Je to daleko jednodušší, ten koncept toho smart city je poměrně širokého záběru a určitě to není jenom o teda té městské aplikaci, dá se to využít například i v rámci úspor energií. Určitě v tom budeme pokračovat a sledovat. Byla to veřejná schůze, budete v nich pokračovat, budete svolávat takové veřejné schůze, kde může přijít i občané a zeptat se vás, na co potřebují, nebo vám dát i nějakou inspiraci? Určitě jo. My o svých schůzích informujeme na našem Facebooku a zhruba jednou za dva měsíce bychom rádi dělali teda tady ty obdobné schůze, na které může tady opravdu přijít každý. A když má zájem se k Pirátům přidat, popřípadě nám třeba jenom něco sdělit, tak ho rádi uvítáme.